Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se sníju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli. Na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jakoby pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný. Ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho sidereckého kompasu. Já si tady budu teď chvilinku míchat karty, budu se ladit na vás, na planety, na váš záměr. Mám tady své duchovní pomocníky, pijavičky, které nám to pomůžou pročistit. No a uvidíme, co pro vás karty připravily. Mi chodí jednou. Zkuste se na to nejdřív naladit sami, protože můžete mít svůj vlastní vhled. Mně tady na první pohled jako utkvělo, že to je hodně dětí. Že tady máme i nějaký pár, který je sezdaný. Pár, který si užívá toho života, jsou spokojený. A ta dvojka mečů vprostřed mi přijde, jako kdyby žena přicházela z porodnice domů a nesla si dvě děti v náručí. Jo, jak drží ty dva meče, jako kdyby byla chůvička, která nese dvě děti zavinuté v zavinovačce, přičemž ty dvě děti máme tady. Máme tady konec konců i zdvojeného pana rohlíčka. Dvě. Máme tady dva pana rohlíčky na kartě. Zase dva. Jo. A pak tady máme kartu mírnosti, kde vidíme pana rohlíčka, jak si hraje uvnitř té nádoby. Pomyslně, jako kdyby byl ještě uvnitř své matky. A jako kdyby tam byl nějaký dojem, že se narodí jedno dítě a narodí se dvě. Takže by se dalo říct, že vaším záměrem je buď mít děti, a mít dvě děti nejlíp, nebo je vaším záměrem mít spokojený domácí život obecně. No a to je celé, přátelé. Víc tu v tom nevidím. Protože tady máme ty hodiny, které jsou karmické, tak já si tady vytáhnu kartu Grožňanského mystéria a podíváme se. Proč nic jiného nevidím? Co je vlastně skryté v tom čekání toho pana rohlíčka v té nádobě? Únik. Takže tady máme karmický uzel únik a já se na něj podívám, přečtu vám, co se píše ve skryptech. Hmm.
Byl jsi spoluvězněn se svými kumpány, bojovníky za nějakou dobrou věc. Přešli jste ale určitou mez, kde nad vámi vyšší spravedlnost ztratila svou moc a museli jste se koukat na vše z dálky. Hodí mi ještě druhý karmický úzel na tu spravedlnost, neuskutečnění. Jsi zde sice zrozený, máš své tělo, život, rodinu, ale nejsi zde skutečně. Nesmířil ses doposud se svou novou inkarnací. Cítíš, že sem nepatříš. V noci se touláš po hvězdách. Dostáváš možnost něco uskutečnit. Rozhodni se zcela vědomně pro uskutečnění pravého bytí zde na zemi. A to je to, co tu cítím, že tady je ten spokojený rodinný život, ale něco mi unikalo a to, co mi unikalo, je to karmické pozadí té záležitosti, že vy s tím nejste jako srostlí. Že si v tom nepřipadáte jako doma. A možná ten důvod je právě v tomhle tom karmickém uzlu, v tom úniku. Jo, kde na vámi ta spravedlnost ztratila tu kontrolu. A teď je to jenom na vás. Jestli se uskutečníte tady na té zemi, jo, proto jsem tahal ten druhý karmický uzel. Jestli se rozhodnete pro to být v tom šťastní, nebo ne. Protože pokud se nerozhodnete být šťastný v tom, jak to máte, tak budete hledat vždycky nějaký únik z toho. Jak se z toho dostat ven, jak z toho vyklouznout. No a co pak představují ty věci, které se tady nezobrazily, které tady nechodí? To jsou věci, o kterých nechcete, aby druzí lidé věděli. Bude to třeba, že o víkendu užíváte drogu, bude to třeba, že jste promiskuitní. Bude to třeba, že... A doplňte si sami svoje tajemství, kterým unikáte z tohohle, z toho spokojeného života. Protože se tadyhle necítíte doma, ale cítíte se víc doma v tom úniku. Který je skutečně jenom únikem. Protože to, co vy volíte jako ten únik, je vlastně snaha dostat se domů. Ale ta vaše snaha je marná, protože vyšší spravedlnost nad vámi ztratila tu moc. Nemůže na vás dohlédnout, to znamená, ona nemůže poupravit tu vaši cestu, abyste se skutečně domů dostali. Takže vy marně můžete bojovat s těmi svými úniky. A teď tady dostáváte informaci, že aby ten váš záměr byl čistý, tak budete muset přijmout odpovědnost za svou minulost, za svá minulostní rozhodnutí. A která vás přivedla právě k tomu neřešitelnému. Já se vytáhnu ještě tady kartu. Možná i z toho důvodu ty partneři stojí k sobě zády, jo? Že nejsou jako v souladu, jo? Nebo partnerka není, kouká se úplně mimo tadyhle ten rámec toho výkladu. Přičemž do té spravedlnosti se kouká ten král kalichů. Jo? Vůně jako princip nahoře, chuť jako princip dole, vášeň jako syntéza
andělská křídla jako výsledek. Zajímavé je, že když si to pomenujeme andělská křídla, mohli bychom v tomto také vidět něco jako andělská křídla. Stejně jako tady v tom bychom mohli vidět něco jako andělská křídla. A andělská křídla může být pro vás dobrá meditace. A představovat si, že z mých lopatek vyrůstají křídla, která mě chrání. Představuju si je v různých barvách, s šupinkami, s peřím. Je úplně si to živě představovat, jo, jaká ta má křídla jsou. A ta chuť a ta vůně a ta vášeň je to, co mám vlastně objevit v tom, co žiju. Abych to nemusel, tu chuť, tu vášeň, tu vůni hledat v těch únikových věcech. Ještě tady vytáhnu 3 kroky. Co máte vědět? Sdílej svou bolest s druhými a může to být třeba, že začnete ty věci sdílet s partnerem. Pokloň se minulosti a jdi dál. Není třeba tu minulost pochopit, ale je třeba ji uctít, jo? Tudíž se jí poklonit. A pak už můžu jít dál tím svým životem tak, jak jdu. Bez nějakých výčitek. Jsi láska. Zaměřit se na to, že jsem láska. Potažmo, že mám ta andělská křídla. Takže, milé duše, pěstujte svá andělská křídla, prodchněte se láskou. No a napište mi třeba do komentářů, jak se vám to daří. Tak jo, mějte se pěkně. Pa, pa.